teďka už se jenom koukejte, není nic nedělej. Tady už vidíte krásně, jak vlastně ten palcový val, o čem jsem mluvil, drž to, nepuštěte, drž to. Vidíte, jak ten palcový val je vlastně přitažený, jo. Vlastně celou to, aby to bylo takhle, tak ona to chytne už teďka takhle. Takže i tady se to prostě vyskytne, že ten palcový val přitáhne. A podle mě to bude hodně limitovat v tom, jak odvíjí. No, tady už taky vidíte. De facto, když to dobře umístíte, tak vlastně v tom balón, de facto skoro nevidíte, není tam žádný průhled, není tam žádný takový okýnko, je ten balón takhle vlastně hrací kloub, dva prsty, vlastně, já jsem přeháněl do tahu tyhle prsty na schvál, aby tam jakoby nebyly, oni tam jsou na tom balónu nějak. Ale to správné odbytí je tady tohle postavení rukou. Tak, dobrý. No. Nechoďte tak daleko, pojďte sem, pojďte blíž, ať vás všichni vidí. Tak, pojďte, vyhoďte a chytněte to. No, ještě. Vyhoďte několikrát. Tak. Teďka už vidíte, že to odbytí